Stává se vám také často, že máte budík nastavený na 6:30 ráno, ale když otevřete oči venku, je stále tma jako v pytli a pohled na telefon vám prozradí, že jsou teprve 3 nebo 4 hodiny ráno. Tělo je unavené, ale mysl je neobvykle bdělá. A když si řeknete, že si ještě na chvíli zdřímnete, výsledkem je jen převalování se a stále větší bdělost až do svítání. Mnozí z vás si možná říkají, jestli to není tím, že stárnou a mají oslabené nervy, nebo je s tělem něco v nepořádku. Dnes vám chci říct, že si kvůli tomu nemusíte absolutně nic vyčítat ani panikařit. Tento jev je mezi přáteli ve středním a starším věku nesmírně běžný a skrývají se za ním 2 fyziologické kódy změn v našem těle. A co je důležitější, klíč k tomu, zda se dobře vyspíte, často nespočívá v tom, proč se probouzíte, ale v tom, co děláte poté, co se probudíte. V dnešním videu vám odhalím tyto 2 fyziologické kódy, poukážu na 3 nejčastější osudové chyby, kterých se lidé dopouštějí a upřímně řečeno právě ty jsou skutečným viníkem vaší naprosté nespavosti. Nakonec vás naučím 3 jednoduché triky, které nic nestojí a nevyžadují léky a které vám nejen pomohou znovu klidně usnout, ale dokonce dokážou proměnit tento otravný čas bdělosti ve zlatou dobu pro regeneraci a zdraví. Než se pustíme do hlavního tématu, klikněte prosím na tlačítko odebírat a zapněte si upozornění. Pokud máte podobnou zkušenost, napište do komentářů 1. Máte-li jakékoliv dotazy, neváhejte je napsat do komentářů, pokusím se na ně co nejlépe odpovědět. Dobře, nejprve si pojďme vyřešit první velký problém, proč se probouzíme právě mezi 3. a 5. hodinou raní. Zatím se neskrývá žádná mystika, ale 2 velmi reálné tělesné změny. První pravdou je, že náš kredit hlubokého spánku jsme si již předem vyčerpali. Spánek každého z nás je jako ukládání peněz do banky. V mládí tvořili přibližně 20% naší spánkové měny bankovky o vysoké hodnotě, tedy hluboký spánek, který umožňuje hloubkovou regeneraci těla i mozku. Lékařské výzkumy však ukazují, že s věkem výrazně klesá produkce hormonu zvaného melatonin. Po 60 může být toto množství dokonce menší než polovina toho, co jsme měli v mládí. Melatonin je jako tiskárna, která tiskne bankovky o vysoké hodnotě, když stroj zestárne, přirozeně jich vytiskne méně. Proto se podíl našeho hlubokého spánku snižuje z 20% až pod 5%. Je to jako baterie v mobilním telefonu, který používáte už několik let. Ačkoliv ukazuje 100% nabití, brzy se vybije. S naším spánkem je to stejné. Kolem 3. nebo 4. hodiny raní je náš drahocenný kredit hlubokého spánku v podstatě vyčerpán a zbývá už jen lehký spánek, takže je přirozené, že nás probudí i sebemenší pohyb, nebo se probudíme i bez zjevné příčiny. Druhou pravdou je, že naše vnitřní biologické hodiny se potichu posunuly dopředu. Každý z nás má v těle neviditelné hodiny v medicíně, nazývané cirkadiální rytmus, které řídí, kdy se nám chce spát a kdy se probudíme. Klíčovým signálem pro probuzení našeho těla je vzestup jádrové tělesné teploty. Jak to vysvětlit? Můžete si to představit jako automatický systém topení. V mládí se tento systém spouštěl přibližně v 7 hodin ráno, tělesná teplota pomalu stoupala a dávala mozku signál: hej, je čas vstávat. S přibývajícím věkem se však tento systém stává stále netrpělivějším a čas jeho spuštění se postupně posouvá dopředu. Pro mnoho přátel ve středním a starším věku se tento čas mohl tiše posunout ze 7 hodin na 4. nebo dokonce na 3:30 ráno. Takže když vaše jádrová tělesná teplota začne stoupat, i když ještě spíte, váš mozek obdrží signál ke vstávání a prostě vás probudí. Takže vidíte, ranní probouzení je vlastně normální jev v rámci přirozeného procesu stárnutí našeho těla. Není to nemoc a už vůbec ne vaše chyba. Skutečný problém spočívá v tom, co podvědomě děláme poté, co se probudíme. Když už známe tyto 2 fyziologické pravdy, podívejme se na 3 věci, které byste rozhodně neměli dělat, když se probudíte ve 3 nebo 4 hodiny ráno. Tyto 3 věci jsou jako vylití kbelíku studené vody na dohasínající plamen, čímž si zcela zničíte šanci znovu usnout. První a největší tabu, a to nejfatálnější, je dívat se na hodiny. Troufám si říct, že první, co 90% lidí po probuzení udělá, je, že sáhne po telefonu nebo se podívá na budík na nočním stolku. Možná si myslíte, že na tom nic není, ale výzkumy Americké akademie spánkové medicíny jasně ukazují, že tento malý pohyb okamžitě aktivuje systém bdělosti v našem mozku.
Když vidíte, že je 3:45 ráno, váš mozek okamžitě spustí sérii úzkostných výpočtů, panebože nejsou ani 4. Jak dlouho ještě můžu spát 2 hodiny, hodinu a půl? To je konec zítra, budu určitě hrozně unavený. Proč jsem se zase probudil? Tato série vnitřních monologů rychle zvýší hladinu stresového hormonu ve vašem těle, tedy kortizolu. Kortizol je hormon, který naše tělo používá k řešení nouzových situací. Zrychlí vám srdeční tep, dýchání se stane mělčím, budete napjatí a tělo se dostane do pohotovostního stavu. Jen si zkuste představit, jak byste v takovém stavu mohli znovu usnout. Dívat se na hodiny je jako spustit si vlastní odpočet úzkosti, který vám nejenom nepomůže usnout, ale naopak vás od spánku ještě více vzdálí. Mnoho případových studií z léčby spánku ukazuje, že když pacienti pouze odstranili z ložnice všechny předměty ukazující čas, včetně digitálních hodin, telefonů a hodinek, kvalita jejich spánku se výrazně zlepšila. Protože když nevidíte čas, nemáte z čeho počítat úzkost. Druhé velké tabu je nutit se ležet a převalovat se v posteli. Když se probudíme a nemůžeme usnout, nejčastěji jen ležíme se zavřenýma očima, říkáme si uvolni se spí a začneme se v posteli převalovat, zkoušet různé polohy v naději, že najdeme ten magický úhel, který nám umožní znovu usnout. Možná si myslíte, že se snažíte usnout, ale ve skutečnosti učíte svůj mozek něco velmi špatného. Ve spánkové medicíně existuje velmi důležitý koncept nazývaný kontrola podnětů. Jeho základní myšlenkou je, že musíme v mozku vytvořit silné a jedinečné spojení postel rovná se spánek. Ale když ležíte v posteli bdělí a převalujete se déle než 20 minut, váš mozek začne vytvářet nové hrozné spojení postel rovná se bdělost, úzkost, frustrace, místo, kde se nedá spát. Postupem času se vaše postel přestane být přístavem relaxace a stane se mučírnou plnou stresu. Jakmile si lehnete, ještě než se pokusíte usnout, už přichází úzkost, protože vaše tělo si pamatuje bolestný pocit, že zde nemohlo spát. Odborná rada lékařů tedy zní, pokud se po probuzení cítíte, že ležíte v posteli asi 15 až 20 minut, to je jen pocitově, v žádném případě se nedívejte na hodiny a stále se vám nechce spát, nejlepší, co můžete udělat, je rozhodně vstát a opustit ložnici. Jděte do obývacího pokoje nebo do pracovny, klíčové je opustit místo, které ve vás vyvolává stres. Třetí velké tabu je vzít sklenici a vypít příliš mnoho vody. Když se v noci probudíme s pocitem sucha v ústech, mnozí z nás si zvykli jít si pro sklenici vody v domnění, že zvlhčení hrdla pomůže spánku. Tato myšlenka není špatná, ale klíčové je množství. Naše ledviny, jako pilný zaměstnanec, v našem těle také potřebují pracovat a odpočívat podle cirkadiánního rytmu. V noci se funkce ledvin přirozeně snižuje a klesá jejich schopnost zpracovávat vodu a koncentrovat moč. Pokud v tuto dobu vypijete více než 200 ml vody, což je zhruba objem běžné sklenice, co se stane ledviny, které už pracovaly ve zpomaleném režimu, najednou dostanou úkol navíc, rychle zpracují tuto vodu na moč a pošlou ji do vašeho močového měchýře. Váš měchýř se může naplnit během půl hodiny až hodiny a pak vás pocit nucení na močení znovu úplně probudí z těžce nabité ospalosti. Údaje z jedné výzkumné zprávy jsou šokující. Lidé, kteří se po probuzení v noci napili jen malého doušku vody na zvlhčení hrdla, usnuli v průměru za 17 minut, zatímco u těch, kteří vypili velkou sklenici vody, se tato doba prodloužila na 58 minut, téměř hodina času promarněná kvůli jedné sklenici vody. Navíc časté noční vstávání vážně narušuje kontinuitu spánku a způsobuje jeho fragmentaci. Takový spánek, i když je dlouhý, má velmi špatnou kvalitu. Dobře, když už známe tyto 3 věci, které bychom rozhodně neměli dělat, možná se ptáte, co tedy máme dělat, nebojte se, následující 3 metody, které vám představím, jsou dokonalou odpovědí na právě zmíněné 3 chyby. Jsou nejen bezpečné a bezplatné, ale také velmi účinné. První trik je fyziologická podpora spánku, masáž rukou a nohou teplou vodou. Když podle našich předchozích rad vstanete z postele, protože nemůžete spát a přijdete do obývacího pokoje, můžete jako první udělat toto. Nalijte si malý doušek teplé vody, pozor, opravdu jen malý doušek, asi 30 až 50 ml jen. Tolik, aby se zvlhčila ústa a hrdlo. V žádném případě nepijte víc. Poté si najděte pohodlnou židli, posaďte se a začněte pravou dlaní jemně a pomalu masírovat chodidlo levé nohy asi minutu, dokud neucítíte, že se chodidlo mírně zahřálo. Pak vyměňte a masírujte levou dlaní chodidlo pravé nohy. Po masáži nohou si můžete ještě promnout dlaně
Za prvé, ten malý doušek teplé vody způsobí velmi jemné zvýšení vaší jádrové tělesné teploty a tělo, aby se regulovalo, začne uvolňovat teplo. Tento proces snižování teploty přesně napodobuje fyziologický stav, kdy přirozeně usínáme a vyvolává přirozenou ospalost. Za druhé, naše dlaně a chodidla jsou plné periferních nervů. Pomalou masáží můžeme účinně aktivovat parasympatický nervový systém v našem těle. Tento systém si můžete představit jako brzdu a relaxační systém těla. Jakmile je aktivován náš srdeční tep, se zpomalí, dýchání se prohloubí a celý člověk se dostane do klidného a uvolněného stavu, což velmi napomáhá opětovnému usnutí. Druhý trik je psychologické vedení, deník vděčnosti a schránka na starosti. Když se probudíme, náš mozek je často zaplaven různými problémy a starostmi, jako jsou pracovní záležitosti, rodinné problémy, starosti o děti. Tyto myšlenky jsou jako splašení koně, kteří se prohánějí hlavou. Snažit se na ně nemyslet vede jen k tomu, že na ně myslíme ještě víc. V tuto chvíli potřebujeme nástroj, který nám pomůže tyto myšlenky z naší hlavy dostat. Metoda je jednoduchá. V tlumeném světle obývacího pokoje si připravte papír a tužku. Nejprve se přinuďte se uklidnit a napište si 3 věci, za které jste v posledních 24 hodinách vděční. Může to být něco velmi malého, například dnešní jablko k obědu bylo tak sladké, sousedka mi odpoledne přinesla kousek domácího koláče, nebo večer jsem viděl zajímavý díl seriálu. Toto není žádná laciná psychologie, má to pevný neurovědecký základ. Psaní deníku vděčnosti účinně aktivuje činnost prefrontální kůry našeho mozku. Tato oblast je zodpovědná za racionální myšlení a regulaci emocí. Naše úzkost, strach a další negativní emoce pocházejí hlavně z amygdaly, která se nachází hluboko v mozku. Aktivace prefrontální kůry je jako přivolání klidného velitele, který vyváží tu snadno vzrušivou a přehnaně reagující amygdalu. Výzkumy dokonce zjistily, že pravidelné praktikování vděčnosti může zlepšit kvalitu spánku až o 41%. Po napsání 3 věcí, za které jste vděční, si vezměte další list papíru a napište na něj jednu po druhé všechny věci, které vás v tu chvíli trápí a znepokojují. Bez ohledu na to, jak jsou triviální, napište je. Poté papír složte a vložte ho do předem připravené krabičky nebo obálky, kterou nazveme schránka na starosti. Poté si v duchu řekněte, tyto věci jsem si zapsal, teď není čas je řešit, otevřu tuto schránku a budu se jim věnovat zítra v 9 ráno. Tento akt se v psychologii nazývá externalizace a účinně přenáší chaotické myšlenky z vaší hlavy na fyzický objekt, což vašemu mozku poskytne pocit úlevy, že úkol byl zaznamenán a může být dočasně odložen, čímž se přeruší stav neustálého přemítání a bludných myšlenek. Třetí trik je přenesení pozornosti pomocí všímavosti technika smyslového ukotvení 5, 4, 3, 2, 1. Pokud vám psaní připadá příliš obtížné nebo to okolnosti nedovolují, můžete vyzkoušet toto ještě jednodušší cvičení pro mozek, které lze provádět kdykoliv a kdekoliv. Jádrem této metody je násilně nás vytáhnout z obav o minulost nebo budoucnost a vrátit nás k vnímání našeho těla v přítomném okamžiku. Když sedíte na židli v obývacím pokoji nebo kdekoliv jinde, můžete začít toto cvičení. Nejprve otevřete oči a pomocí zraku pečlivě hledejte a v duchu pojmenujte 5 věcí, které vidíte. Například vidím dřevěný stůl, vidím bílou vázu, vidím vzor na záclonách, vidím obraz na zdi, vidím pantofle na podlaze. Dívejte se pozorně, všímejte si jejich barev, tvarů a textur. Poté pomocí hmatu vnímejte 4 různé dotyky, které vaše tělo cítí. Například cítím, jak se mé nohy dotýkají chladné podlahy. Cítím, jak se má záda opírají o měkkou pohovku. Cítím dotek látky mého oblečení na kůži. Cítím proudění vzduchu kolem mých prstů. Dále pomocí sluchu pozorně naslouchejte 3 zvukům, které slyšíte. To vyžaduje velký klid a soustředění. Možná slyším bzučení ledničky. Slyším občasný zvuk auta z dálky za oknem. Slyším svůj vlastní dech. Poté pomocí čichu zkuste identifikovat 2 pachy ve vzduchu. Možná cítím slabou vůni dřevěného nábytku ve vzduchu. Cítím vůni teplé vody, kterou jsem právě pil, a trochu páry. Nakonec pomocí chuti vnímejte 1 chuť ve vašich ústech. Může to být. Cítím na jazyku nepatrnou sladkost vody, která tam zůstala.
Když poctivě projdete celým procesem 5, 4, 3, 2, 1, zjistíte, že vaše původně chaotické a úzkostné myšlenky byly bezděčně vymazány. Protože váš mozek se může soustředit jen na jednu věc najednou a když veškerou jeho pozornost zaměříte na 5 smyslů v přítomnosti, nezbývá mu žádná energie na bludné myšlenky. Tato metoda má okamžitý účinek na přerušení cyklu úzkosti. Ranní probouzení problém, který nás zdánlivě trápí, je ve skutečnosti součástí přirozeného vývoje našeho těla. Není to nepřítel, se kterým bychom měli bojovat, ale přítel, kterého bychom měli pochopit a naučit se s ním žít. Dlouhodobá studie Harvardovy univerzity ukazuje, že pro naše dlouhodobé zdraví je kvalita spánku mnohem důležitější než jeho délka. Místo toho, abychom se trápili úzkostí kvůli 1 nebo 2 hodinám spánku navíc a celou noc se utápěli ve stínu myšlenky zase trpím nespavostí, je lepší se na problém podívat z jiného úhlu. Můžeme tento čas bdělosti ve 3 nebo 4 hodiny ráno, kdy nás nikdo neruší a je naprostý klid vnímat jako dar od nebes, jako exkluzivní zlatý čas pro hluboký dialog s vlastním tělem a duší. Můžete tento čas využít k masáži rukou a nohou, o které jsme mluvili, a vnímat uvolnění těla, nebo si psát deník vděčnosti a uspořádat si myšlenky, nebo si udělat cvičení smyslů a vrátit se do přítomnosti. Mnoho velkých spisovatelů a umělců v historii si tohoto ranního času nesmírně vážilo, protože to byla doba jejich největší inspirace a nejjasnějšího myšlení. My sice nejsme velcí umělci, ale můžeme tento čas také využít k malé investici do našeho fyzického a duševního zdraví. Těchto pár minut aktivní psychologické adaptace vám může přinést mnohem větší zdravotní přínosy, než když se budete převalovat a v úzkosti čekat na svítání. Takže od dnešního dne se přestaňte bát ranního probouzení. Berte to jako signál, který vám připomíná, že je čas se postarat o své tělo a uspořádat si svou mysl. Doufám, že dnešní sdílení vám pomohlo. Přeji všem svým přátelům klidné noci a zdraví těla i mysli. Pokud se vám dnešní obsah líbil, nezapomeňte dát like, odebírat náš kanál Aktivní stáří a sdílet ho se svými přáteli, kteří by to mohli potřebovat. Uvidíme se příště.